To je hezký den. Přejete si? Píčo, smrdíš! Je, řeval. Píčo, smrdíš! Píčo, smrdíš! Píčo, smrdíš! Besukaj, cowboy! Co to? Já jsem nabodnutý. Je, hezké závěsy. Co to je? Nějaký letající stroj? Tak ne. A co je tohle? Co to držím v ruce? Kurva, nikdo za to... Co je tohle za zvrácený svět? Co to děláš? Tady je můj dům. Jde se to stát! Takže, víte někdo, co se to tady děje? Nevím, ale je to dobré. Vun, to je ale fáro. Kam se podíval ten trpaslík? Já mám lepší fáro, hochu. Můj čurák, můj čurák, už se nikdy nezašuká, nikdy se nevyčurá. Jaký krutý osud. Tak řekněte. To byl ale vůl. Můj bože, já ho zabil. A jak umí vraždit tohle? Můj bože, já ho zabil. No nic. Celé naší gardy jsme už byli jenom my dva. Ne, jenom já. Rozbilo se mi to. Co to jako má dělat, pane? Co se stalo? Pane bože, já nikoho zabila. Jupi. Zastřelili mě strážníci. Blbý úplatkáři. Blbý. A co tady jako budu dělat? Ten strom ku podivu zůstal. Kurva, ten strom je železný. Moje pohlavní orgány. Ty máš být mrtvá. A to je konec. Mexický masakr po starověku natočili Petr a Honza. Od vaší oblíbené společnosti děláme kraviny a s úsměvem. Ale vážně s úsměvem. S úsměvem.